Krištof Zanussi je světově proslulý režisér. Jeho filmy mají ocenění z prestižních festivalů v Cannes, v Benátkách a Moskvě. Mimo jiné získal vyznamenání Komandérský kříž s hvězdou řádu znovuzrozeného Polska, Důstojnický kříž řádu za zásluhy o Italskou republiku, Komandérský kříž řádu za zásluhy o Litvu nebo řád knížete Jaroslava Moudrého, který mu udělil ukrajinský prezident. Natočil téměř 50 celovečerních i televizních filmů. Nevyhýbá se ani dokumentární tvorbě, má za sebou i desítky divadelních představení a oper. Jako vystudovaný fyzik a filozof má obdivuhodný rozsah znalostí a unikátní pohled na svět. Můj první vjem, první pocit, který jsem získal při přípravě nad všemi články, knihami, rozhovory a filmy, to je neuvěřitelné, kolik jste toho vytvořil. Prosím, řekněte mi, jak organizujete svůj čas a svůj mozek, abyste byl schopen zvládat tolik různých věcí. Mohu garantovat, že všechno, co jsem udělal mozkem. Možná někdy to je bezhlavé. Nicméně, abych odpověděl na otázku, proč jsem toho udělal tolik. Protože jsem neměl nic jiného na práci. Ale já se neptám proč, já se ptám jak. Především jsem měl štěstí, že mám dobré zdraví. Ale máte pravdu, je to hodně i o tom, jak zorganizovat čas. Učilo mě to několik chytrých lidí. Jedna věc je naučit se poslouchat přirozenému rytmu svého organismu. Jsou hodiny, kdy jsme produktivní a tvůrčí, a jsou hodiny, kdy kreativní nejsme. Je potřeba to rozlišovat. Záleží na tom, jak jíte, jak spíte. A je zbytečné sedět před bílým papírem, pokud to je v době, kdy nemáte náladu snít. Moje práce, to jsou hlavně sny. A já někdy sepisuji svoje sny, což je někdy taky téma. Ale ve vědě je to velice podobné. Bavil jsem se o tom s kolegou, když jsem začínal ve vědě jako potenciální vědec. A sledoval jsem, že oni také pracují s intuicí. Musí mít tvůrčí myšlení. Často nejde o systematické uvažování, ale o svého druhu snění. A pak najednou máte myšlenku. A když máte myšlenku, tak ji rozvíjíte. To je tvrdá práce. Něco jako řemeslo. Nejdřív potřebujete mít impuls a ten impuls přichází z představ. Ze vzduchu. Je to něco, čemu musíte být otevřený, ale co nelze vyprovokovat. Jaké jsou vaše produktivní hodiny? To hodně záleží na datu, na jetlagu. Hodně cestuji a tak mám někdy všechno obrácené vzhůru nohama. A mé nejproduktivnější hodiny bývají kolem půlnoci. Nejraději pracuji večer, když všechno je odpojené, všechno je tiché. Žil jsem na okraji Varšavy, takže mám kolem sebe velký les a mám rád, když jej slyším. To je velmi inspirativní. Myslím, že po celý váš život, řekl bych, vždycky zkoušíte uchopit tíhu žití, tíhu osudu. Ale přitom se rád smějete. Máte rád humor. Však to není protimluv na jednu stranu. Narodil jsem se, než začala druhá světová válka, takže mám zkušenost s válkou, se stalinismem. Byl jsem vystaven mnoha tragédiím a dramatům, které nedokážu zapomenout. Takže život pro mě není záležitost, se kterou můžete zacházet lehkovážně. Život je něco jednoznačně. Víte, je velice snadné promarnit život, nevyužít jeho potenciál. Všichni máme nějaký potenciál. Jsme limitovaní, ale je tu potenciál, který můžeme využít, rozvinout, zničit anebo zahodit. Velmi se strachuji o každý život, který je kolem mne. Potkávám lidi, kteří přemýšlejí, co mají dělat se svým životem. Někdy vidím, že dělají maximum, nebo téměř maximum. A jindy si říkám, že plýtvají životem.
Chovají se, jako kdyby žili navždy, ale tak to není. Čas je omezený. A z mé perspektivy je mi skoro 80 a vím, že jsem měl štěstí. Bylo mi dáno mnoho příležitostí, potkal jsem mnoho zajímavých lidí, byl jsem zapojený do tolika zajímavých událostí, hnutí, že mohu jedině říci, že jsem vděčný za toto všechno, protože mnoho jiných lidí tolik možností nemělo. That I got this chance because maybe some other people didn't get that much. Tedy náš přístup k životu měl být kreativní, zastavit se, zamyslet se, jaké jsou mé schopnosti, čas, potenciál, možná znalosti. Víte, otázkou je, jak to říct, protože myšlenky jsou intuitivní. Rád bych zmínil jednoho mého kolegu, Rusa, Andreje Tarkovského. Když byl jednou v Americe, v Coloradu, na diskuzi s veřejností, měl překladatele. Já jsem to moderoval. A z publika od někoho zazněla otázka. Pane Tarkovský, co mám dělat, abych byl šťastný? Pravda, to nebyla moc hluboká otázka, protože musíte říct, co vlastně míníte tím být šťastný. Být šťastný znamená prostě něco jiného v angličtině, v češtině, ve francouzštině nebo italštině nebo na jiném kontinentě, v neevropských jazycích. Máme mnoho různých přístupů i jazykových k tomuto tématu. A Tarkovský, který byl Rus, na tuto otázku reagoval velmi agresivně, když zvolal, jaký idiot může položit tak pitomou otázku. Ale já jsem na tom trval. Řekl jsem, buď konstruktivní, Andrej. Pokud je otázka stupidní, tak řekni něco nestupidního. A Andrej měl hned odpověď, která ani v angličtině nezní nějak přirozeně. On odpovídal rusky. Pokud přemýšlíte o smyslu života, přemýšlejte o tom, proč jste byli povoláni z neexistence do bytí. A potom zkuste hádat a nalézt, jaký je smysl vaší existence, a pak jej naplňujte. V mezičase budete někdy šťastný, někdy nešťastný, ale na tom moc nezáleží. Pokud máte smysl svého života, nejste vystaven tomu nejhoršímu, pocitu zbytečnosti. Pokud jste zbytečný, skončíte sebevraždou a mnoho lidí se dostane k tomuto limitu. Naše bytí na této zemi je velice křehké. Navíc naše rovnováha je velice křehká. Je velice snadné tuto rovnováhu ztratit. Podívejte se, kolik lidí je na drogách, kolik se zblázní, kolik je alkoholiků. A tito všichni ztratili balanc, ztratili orientaci v životě. To je skutečné nebezpečí. Vysoce vyvinuté společnosti se všítou sociální pomocí a podobně neřeší vnitřní problém, a to je nalezení smyslu života. Krištof Zanussi se narodil roku 1939. V roce 2019 tedy oslaví 80 let. V letech 1990 až 94 byl prezidentem Federace evropských filmových režisérů. Je bývalým prezidentem Asociace Eurovision, členem Rady Evropské filmové akademie, Pontifikační komise pro kulturu ve Vatikánu, Polské akademie umění, PEN klubu a Svazu polských spisovatelů. Má 9 čestných doktorátů. Získal prestižní cenu Luky Baraniowicze na Varské univerzity. A jak už víme, i svým exaktním vzděláním vykazuje úctyhodný rozsah vědění. Studoval jste fyziku a studoval jste filozofii. Ano, ale tím, že hovoříme k českému publiku, musím zmínit, že jsem filozofii studoval v 60. letech a byla to nemarxistická filozofie. Na Jagellonské univerzitě, státní škole, kde jsme tehdy měli normální filozofii, ne tu marxistickou. Přijde mi, že to do sebe zapadá. Empirická věda a filozofie. Obzvlášť fyzika, která se dotýká hranic světa, hranic, jak to říct, hranic rozumu. Ano, svět je založen na... Rozum je přítomen ve světě a dokonce i pokud věříte v Boha, pak rozumíte, že Bůh nastavil pravidla, která jsou rozumová.
Pokud se podíváme na zázraky, myslím, že současná věda připouští, že jsou fakta, která jsou méně pravděpodobná, ale možná. Nemusíme si hned myslet, že fyzikální zákony byly popřeny. Nemusí. Zkrátka jsou věci, které nevíme. Myslím, že je jiný způsob nahlížení na věci z náboženské perspektivy, který ale nemusí být v protikladu. A to je něco, co je v našem světě nové poslední půlstoletí, kdy jsme opustili newtonovskou fyziku a celý determinismus, který byl přítomný po celé humanistické období. Psychologové hovoří o celém tom rozumovém přístupu 19. století. O tom, proč fyzikové opět mluví o něčem, jako je záhada, jako je neznámo. A to nás vede ke skromnosti. Naše logika, dokonce i naše geometrie, není od Euklida. Our logics, even our geometry, is not from Euclid. Bavili jsme se o fyzice, intuici a jejím propojení s tím vším nespojitelným. A chtěl jste něco dodat? Ano, protože jsem používal to nebezpečné slovo revoluce, které se zneužívá a zaznívá spíš v reklamě. Nicméně revoluce znamená, podle mého názoru, většina lidí, kteří věřili, že jsou progresivní, už takoví nejsou. Obrátilo se to. Pokrok bude mít novou definici v nadcházejícím století a všechen tradiční pokrok už nás nikam neposouvá. Obávám se, že i v našem politickém životě přetrvává to zátiší, ve kterém jsou staré strany, staré tendence, které už neodpovídají modernímu světu. Pravice a levice už pro mne dnes nic neznamená, protože moderní informační věk nás staví před naprosto odlišné problémy. A masová společnost, která nastává s více než miliardou Číňanů a další miliardou Indů, nastavuje nová pravidla mezinárodního života, nové rovnoprávnosti. Protože my nejsme schopni nabídnout okolnímu světu stejný druh pokroku, který jsme uplatňovali v naší části světa. Protože to je fyzicky nemožné. Nejde to dokázat. Nemůžete dát vlastní auto každému obyvateli indického poloostrova, protože tam není ani místo, kam je všechny dát. Není na to ani místo, to máte pravdu. Ale přitom chceme mít rovná práva a to je najednou protimluv. Musíme najít nová řešení. Skutečný svět je najednou příliš vzácný pro všechny zákazníky. Možná, že virtuální svět bude tím, který nahradí skutečnost v životě mnoha lidí. Není dost práce pro všechny lidi a ani není potřeba, aby všichni pracovali. Představa, že budeme mít penzi od dětství do smrti, je velice pravděpodobná. Ale to zase zrujnuje dosavadní systém hodnot. Musíme jej rekonstruovat. Proto jsem skeptický, když vidím ty tradiční pohledy, co je a co není pokrok. Myslím, že musíme být otevření novému světu a zkusit jej přijmout se vším dobrým i špatným a zkusit opravovat, co bude špatné. Ale znovu, připomeňme si, že vývoj, tak jak jsme jej doposud chápali, to je koncept 19. století. Už jsme dokázali, co tehdejší pokrok vyžadoval. Zdravotní péči, přístup ke vzdělání, určitou sociální spravedlnost, určitou bezpečnost. V rozvinutých zemích toto všechno už máme a chybí nám nový sen. Potřebujeme jej, protože společnost nedokáže fungovat, pokud nemá společnou vizi, společný sen. Řekněme, nějaká utopie, ta je samozřejmě nebezpečná, když ji vezmeme příliš vážně. Ale musíme mít nějakou vizi, po které lze toužit jako společnost i jako jednotlivec. Je jeden velmi zajímavý faktor, kterému se říká vertikalita. Každá civilizace na začátku měla nějakou silnou vizi, sen, který všichni sdíleli, který je vedl k tomu, aby překročili hranice rozumu. Proto stavěli pyramidy, sochy Moai na Velikonočním ostrově, kostely,
A když civilizace ztratila svůj vertikální rozměr, pak šla obvykle dolů. Co jsou vertikální stavby dneška? Úřady? Obchody? Zeptám se ještě jinak. Je nějaká hodnota v naší společnosti, kvůli které bychom riskovali život? A nebo jej obětovali? Naši předkové bojovali za svobodu, pro spravedlnost. Bojovali za mnoho myšlenek. Ale dnešní konzumní společnost nechce nic obětovat. A když nic neobětujete, tak se nepohybujete kupředu. Nejlépe to je vidět ve sportu. Horolezectví je dokonalý příklad. Je tam enormní oběť, vtištěná do tělesného nadšení, do rizika, do toho všeho, čemu jsou lidé vystaveni jen o své vůli. Lidé lezou jen proto, že chtějí. Oni vědí, že to bude bolet, že to bude nebezpečné, že je čeká utrpení, ale výměnou za to něco získají, něco dokážou. Když nemáte takovou motivaci, tak stagnujete. Stagnující společnost se rozpadne na kusy. To se může stát naší civilizaci, což by byla skutečně škoda, protože je krásná, miluji evropskou civilizaci. Myslím, že jsme dosáhli něčeho unikátního v historii lidstva. Byla by to veliká škoda vidět její rozpad v naší generaci, ale doufám, že se to nestane. Idealismus je schopen prosadit svoje nové vyjádření a já věřím, že jej najdeme. Jestli vám správně rozumím, tak se obáváte o budoucnost Evropy, ale věříte. Ano, jednoznačně. Víra často není moc racionální, ale je to má veliká touha. To je ale někdy jediná a největší síla, kterou člověk může mít. Ano, ale tak stejně Evropa byla často přirovnávaná k Fénixovi, který vždy znovu povstal z popela, ale jedna anekdota říká, že i Fénix jednou řekne, že už toho má dost, prostě nepovstane a hotovo. Když se vrátím k vašemu poslednímu filmu Éter, je to metafora této špatné situace? Myslím, že ano. Také se to vztahuje ke zlu, se kterým se potkáváme a kterému se snažíme předejít v metafyzické rovině zla. Nesouhlasím s Hannou Arendtovou, která hovoří o banalitě zla. Pan Eichmann byl banální jedinec, ale množství zla, které vyprovokoval nebo do kterého byl zapojen, je větší než člověk. A podle mé intuice tam je metafyzické zlo v pozadí. A jestliže hovoříme o metafyzice, pak jde o řád světa, pod který bych se podepsal. Pokud je zlo, pak je i Bůh. Včera během oběda jste zmínil, že máte recept na lidské štěstí a že to jsou drogy. Pochopitelně to byl vtip, ale... Ano, byl to hořký vtip. Nevím, jak to máte v Česku, ale lidi si pletou, že štěstí je pohoda. Lidi to zaměňují. V angličtině to je podobné. Pokud hovoříme o pohodě, lidi to berou jako dobrý pocit. Nejlepší pocit, který zažíváte třeba, když si dáte drogu. Ono vás to zároveň ničí, ale vnímání času je také zkreslené, takže si prostě dáváte víc a víc drog a brzy zemřete. Můžete zažívat obrovské potěšení, ale to je proti všem našim hodnotám a všem našim přirozeným predispozicím. Celá příroda je postavena odlišně. My nejsme stvořeni k tomu, abychom pořád byli šťastní, pořád v euforii. Jsme tu, abychom byli šťastní a abychom někdy trpěli. A přitom, abychom udržovali rovnováhu. Abychom se pohybovali kupředu. Abychom byli vertikální. Máte pravdu, správně jste to připomenuli. Zaměňujeme rovnováhu s plochostí. Společnost nesmí být plochá. Musíme soupeřit, ale v dobrých věcech, ne v materiálních záležitostech, ne v tom, kolik máme aut, anebo kolik máme peněz v bance, což je jenom virtuální hodnota. Ale třeba v hledání většího pochopení vlastního života, například. To je hodnota, ve které můžeme porovnávat sebe s ostatními a říci si, prima, ostatní jsou ještě lepší. A to je něco, co má smysl rozvíjet. Vědomí, pochopení mého života. Mám moc rád tempo vašich filmů, kdy dáváte čas hrdinům, charakterům vašich postav
A líbí se mi, že to jde společně s vaším osobním tempem, s tempem vaší řeči. Takže vy jste nalezl svoji rovnováhu, protože to podle mě nemůže mít jiný zdroj. Setkali jsme se v hotelu a ne na psychiatrické ambulanci, takže až do teď se mi daří svoji rovnováhu udržet, ale kdo ví? No, tak vy byste to mohl vědět. To je něco, co je vždycky záhada. Ale já jsem optimista v tom, že věřím, že v každém věku máme svoje limity, které se můžeme pokusit posunout. Já si nepřipadám jako starý muž. Jsem překvapený, že jsem starý, ale stále věřím, že mám určitý prostor, kam mohu růst. Jsem si jistý, že v každém věku máme prostor pro určitý druh radosti, který je dříve nepochopitelný a zase později bude ztracen. Ano, správně, ale hlavní myšlenka je, že pokud svět, který nás obklopuje, a pokud naše existence není nesmyslná, není zbytečná, není absurdní, potom máme určitou rovnováhu. Opak je velice nebezpečný a dotýká se mnoha lidí. Pokud jsem hladový, pokud jsem bezdomova, pak mám nejzákladnější motivaci bojovat, přežít, vzbudit se ráno a hledat potravu. Ale když většina společnosti je dobře vybavena dostatkem jídla, dostatkem kalorií, dostatkem tepla, dostatkem bezpečí, potom máme prostor pro vyšší motivaci a ta základní motivace už nás nemusí hnát. Když se necítíme povinni udělat něco s naším životem, pak jej můžeme vyplýtvat. Jedna z posledních knih Krištofa Zanussiho se jmenuje Life Strategies or How to Have Your Cake and Eat It. Jedná se vlastně o autobiografii, doplněnou o existenciální filozofické úvahy slavného režiséra. Název této knihy by šel volně přeložit jako životní strategie a neb jak získat svůj dort a užít si jej. Otázky lidské existence, obecně platných hodnot a smysluplnosti života se prolínají všemi jeho filmy, knihami a také celým životem. Skvělé je, že během celého našeho rozhovoru se dotýkáme momentu, na který bychom neměli zapomínat. Na určitá pravidla, na určité hlavní důležité informace, axiomy. Ano, protože lidé jsou v dnešní době občas svedení falešnou myšlenkou, že všechno je povoleno. Že svoboda znamená, že můžete dělat úplně cokoliv, co chcete. Tak to není, protože někdy máme velice špatná přání a neměli bychom dělat to, co chceme. Chceme třeba kopnout svého souseda a neměli bychom to udělat. Je mnoho důvodů, proč svoboda musí mít vlastní limity a na to snadno zapomínáme. Máte naprostou pravdu. Neměli bychom zapomínat na základní potřeby, jako je jídlo, teplota a podobně. Toto je atraktivní na horolezectví, na extrémních sportech, které začínají být víc a víc populární. Protože lidé instinktivně chtějí otestovat sami sebe. Jak má mladý muž zjistit, jak je silný, jak je odolný? To se musí otestovat v praktických situacích. Náš život, který je dnes už tak snadný, nám nedává příležitost se za něco postavit. Toto lze vztáhnout, funguje to i v rozvinuté společnosti s velkými korporacemi, kdy lidé ztrácejí morální rovnováhu, kdy lidé věří, že když se chovají stejně jako ostatní, tak je to v pořádku. Nemají pocit, že by měli být rebeli, že by někdy měli říct ne svému šéfovi a radši ztratit svoje místo, protože zachrání svoji integritu. Integrita je daleko víc důležitá než kariéra. A to lidé zapomínají. Vaše filmy jsou úspěšné po celém světě, v různých kulturách, v jiných částech světa, což je úžasný úspěch. Také učíte filmařinu na mnoha místech, ve Spojených státech, dokonce i v České republice, na Slezské univerzitě. Ano, ano, a učím také někdy třeba v Číně a docela často v Indii. To jsou tak odlišné kulturní základy, tak odlišné způsoby vyprávění, stavby vtipu. Je něco společného, co byste nám řekl, co byste s námi mohl sdílet? Nejsem si jist, jestli toho máme tolik společného. Máme určité lidské hodnoty, které jsou absolutně univerzální, ale jsou vyjádřené odlišně. Takže docela často, když učím,
vedu studenty k tomu, aby respektovali jejich vlastní kulturu, která není mojí kulturou. Tím jdu proti mým kolegům třeba z Hollywoodu, kteří učí Indy nebo Číňany, jak dělat hollywoodské filmy v jejich zemích. Já je chci naučit, jak dělat indické nebo čínské filmy u nich doma, které jsou odlišné a někdy pro mne i nepochopitelné. Samozřejmě ty základní lidské pocity jsou stejné, ale vyjadřují je odlišně. V pozadí našeho vyprávění je řecké drama a to formuje naše vnímání světa. Toto je základ našeho způsobu vyprávění. V Indii mají cyklické drama. Například na Narayanu. Sanskrtská dramata. A ta jsou od základu odlišná. Mně se líbí tyto rozdíly, já si myslím, že to je něco, co má smysl studovat. Takže vaše hlavní rada pro mladé filmaře je, objevte sami sebe. Ano, zkuste růst. Růst je velmi důležitý aspekt. Možná nejdůležitější sloveso. Růst. Protože jinak se zmenšujete, mizíte. Nedokážeme být statičtí. Buď se zlepšujeme, anebo zhoršujeme ve všem, co děláme. Ve sportu, v rozumu, v etice, morálce. Myslím, že toto je univerzální vzkaz. Zkoušejte růst. A prostor, kde růst je v srdci, mozku, v duši? Ano, jednoznačně. Nemusí to nezbytně být materiální růst, protože většina z nás má dostatek. A zvolna objevujeme, že zisk, co byl vzýván velkými ekonomy 18. a 19. století, dokonce i dnes prezident Trump říká, že zisk je přirozený instinkt, to už v bohaté společnosti nefunguje. Lidé začínají chápat, že mají dostatek. Nepotřebují nezbytně auto, mohou si ho pronajmout, když bude třeba. Ví, že nepotřebují velký byt, protože ho budou muset uklízet, takže lepší mít malý. K čemu velký byt? Ale mít krásný život, to dává větší potěšení než veliké auto a rozlehlý apartmán. Pane Zanussi, mnohokrát děkuji za tenhle rozhovor.